Myslím si, že jenom oni dva ví, co je na tom pravdy, protože Rubiales říká, že k tomu polipku dostal souhlas, ale ze strany Jennifer to potvrzené není. Takže myslím si, že tohle ví jenom oni dva a je hrozně těžké je soudit, když vlastně nevíme, kde je ta pravda. Můžeme slyšet něco z televize, něco z rádia, ale pravdu znají pouze jenom oni. A pokud doopravdy ten souhlas nedostal, tak si myslím, že není na místě to, aby jen tak mohl políbit ženu na ústa. Myslím si, že ten souhlas je tam důležitý.